Takže zdar borci samozřejmě i dáme, ale říkám borce obecně. Takže teďka edituju video, push day. Sice to edituju tak týden po tom, co jsem ten trénink měl, ale dneska to ještě vydám na YouTube a ukážu vám můj push day. Dal jsem tam i PR hnedka, myslím, chvilku to tam lupnu, možná jen tak jakože do rohu tady. Tam jsem dal plus 70 kalorií dvakrát, to je dost dobrý. Teďka už i podle sluníčka jde vidět, že prostě venku začíná být hezky, takže do budoucna třeba i teďka někdy bych začal točit už i videa na workoutu, abych třeba pomohl nějak dát nějakou inspiraci na workouty, na to, co vlastně na těch workoutech cvičíte a tak, protože vím, že hodně lidí třeba nemá přístup jako do fitka a tak, takže bych takhle mohl taky něco předat. Jdem na to, nebudu to zdržovat, jenom kdybyste měli jakýkoliv otázky, pište to do komentů, rád vám na to odpovím. Let's go. Takže jak skoro u všech cviků dělám, tak dělám hlavně 2 série do selhání plus 1 rozehřívací sérii. To vypadá jako cvik na bicáky, ale není to cvik na bicáky, je to na rotátor. Někdy to na tom videu moc dobře vidět, ale jsem tak jako vytočený, vypadá to divně, ale cvičí to rotátor. Tady mám další cvik na rotátor. Sorry if it's taking me